Zdravím vás u svého dalšího videa. Ve videu s akudremelkou jsem nakous rychlo nabíjení a ozvalo se mi několik lidí, kteří to potřebovali vysvětlit. Tak jsem se rozhodl vás seznámit s principem funkce těchto rychlo nabíjecích protokolů a jak si vy sami můžete postavit rychlo nabíječku, případně si ji pořádně otestovat. Historie USB konektorů. Proč to vlastně existuje? Standard USB se zaváděl někdy v době Windows 95. Tehdy sloužil k tomu, aby šlo za chodu počítače připojit nebo odpojit klávesnici, myš, flash disk a další periferie. K těm periferiím bohatě stačilo 150 mA. Maximálně si potom vzali půl ampéry, takže se to neřešilo a půl ampéry bylo oficiálně daný jako maximum. Jenže kolem roku 2000 vyšlo USB 2.0 a to mělo nesrovnatelně vyšší rychlost, takže už se dalo porovnávat i s FireWirem a tou dobou už se USB používalo, kde to šlo. Kolem roku 2005 začaly telefony přecházet na nabíjení přes USB na místo proprietární nabíječky, což byl opravdu bezvadný krok. Jenže zatímco my k počítačům připojovali telefony, kamery a první externí harddisky, nikdo nespecifikoval, že by USB mělo dát víc než půl ampéry. Výrobci počítačů na to naštěstí mysleli a tehdejší USB dali klidně přes 1 ampéru, aby zvládli pokrýt tu poptávku. USB se dělí na konektor a protokol. Protokol je to, jak po těch drátech komunikujeme, to znamená, jaký napětí tam přivádíme a tak dále. Konektor je to, co známe, je USB typ A, USB typ B, mini USB, micro USB a typ C. Zaostří potvora. Všechny tyhle ty USBčka mají 4 až 5 pinů, až na USB-C, to jich má víc kvůli dalším protokolům. A vlastně tyhle ty mají vždy jenom 4 piny a tyhle ty, které jsou na straně telefonů, mají 5 pinů. Ten pátý pin, nechme být, ten slouží pro USB OTG technologii. Když jste od roku asi 2007 koupili kvalitnější nabíječku na mobil, tak se hlásila jako zařízení DCP, neboli dedikovaný nabíjecí port. Stačilo v tom konektoru nabíječky zkratovat datové piny. Mobil na druhé straně to zjistil a hned věděl, že si může vzít někde mezi 0,5 až 1,5 ampérou. Takže při 5 voltech jste do toho telefonu natlačili maximálně 7,5 W pro nabíjení. Když si vemu takovou 5 Ah baterku, která má 18,5 Wh, tak byste takový mobil v praxi nabíjeli 3 až 4 hodiny. No, to je teprve začátek, to třeba takový tablet, který má 10 Ah. Co s tím? Takže standard DCP přestal stačit nový době. Společnosti stojící za standardem USB na to kašlali, takže si prostě výrobci jako třeba Qualcomm, což je výrobce nejkvalitnějších mobilních procesorů, rozhodli udělat vlastní standardy rychlo nabíjení. Kdybychom stále zvyšovali proud, tak si brzo vypálíme konektory, teda za předpokladu, že to ty kabely vůbec přenesou. Takovej OnePlus si udělal standard Dash Charge, kdy při 5 voltech tlačí 4 ampéry. Ten jeho slavný kabel stojí 400. A žádný jiný kabel z Dash Charge nefunguje, o to se hoši postarali. Takže jediná možnost, jak protlačit víc vatů, je udělat to stejně jako třeba naše rozvodná síť, nebo jako Tommy u nářadí. Budeme prostě zvyšovat napětí. Qualcomm byl asi první, kdo s tím přišel a jeho Quick Charge se velice rychle ujal. Quick Charge 2.0 a jeho nástupci fungují následovně. Připojím mobil do nabíječky. Nabíječka dává standardních 5 V. Mobil si s nabíječkou popovídá po datových pinech a obě dvě zařízení zjistí, že umí Quick Charge. Mobil si řekne, no jo, ale já mám jenom 40% baterky, musím nabíjet horlivě. A řekne si nabíječce třeba o 12 V. Když ta nabíječka umí, tak mu těch 12 dá. Když umí jenom míň, tak mu dá nejvyšší, který umí, třeba 9 nebo 7. Mobil v sobě má nabíjecí modulek, který je za ten velký dodávaný výkon rád a hned započne nabíjení z rychle přitékající šťávy. Po odpojení mobilu se nabíječka přepne zpět na bezpečných 5 V a čeká, kdo přijde další. Když si s tím zařízením nepokecá, tak prostě nechá 5 V a hotovo.
Takovej quick charge vám třeba při 12 V protlačí klidně 36 W. Při 20 V pak quick charge 4.0 protlačí i 100 W. Quick charge protokol umějí jenom telefony s chipsety od Qualcommu. S quick chargem jsou potom kompatibilní standardy jako Samsung Adaptive Fast Charge nebo Xiaomi Mi Fast Charging. Díky bohu. Společností stojících za USB je strašná hromada. A tak není divu, že sami udělali neskutečný bordel ve vlastních protokolech rychlonabíjení. USB Power Delivery je vývojově starší než Quick Charge, ale nikdo ho vůbec nepoužíval. To se změnilo s příchodem konektoru USB typ C. Většina zařízení s konektorem USB-C už podporuje USB Power Delivery. Dnešní USB Power Delivery nebo USB PD a Quick Charge 4 jsou omezeny pouze na konektory typ C a dokonce jsou mezi sebou vzájemně kompatibilní. Hromada dalších výrobců si začala zavádět svoje vlastní protokoly, aby toho nebylo málo. Oppo, Huawei, OnePlus, MediaTek. Tyhle všichni si udělali vlastní standardy, které nejsou s ničím kompatibilní. Takže když potom hledáte na netu powerbanku nebo náhradní nabíječku, jste extrémně omezený výběrem, pokud teda váš protokol v tom výběru vůbec je. Takže jsme se vrátili do doby, kdy jeden měl nabíječku na Nokia a druhý měl nabíječku na Sony Ericsson. Dokud tady mám ty kabely, tak vám jenom dám takovej tip. Pokud chcete koupit kvalitní kabely, v Česku můžete koupit premium kordy a pokud objednáváte z Číny, potom doporučuji BaseUS, BaseUS. To jsou velice kvalitní kabely, nechaj si to trošičku i zaplatit, ale jsou opravdu velice kvalitní. Případně Ugreen, ty jsou cenově výhodnější, jsou malinko slabší, ale pořád fungují velice dobře. To je jenom takové moje doporučení na kabely, já je používám pořád a nemám s nima jediný problém. Když si chcete koupit třeba nějakou nabíječku do auta, tak určitě nekupujte žádnou no-name Čínu. Tohleto, to je opravdu hrůza, nedá to ani 1 amperu, aniž by se to přehrálo. Když koupíte něco kvalitnějšího, například já jsem kupoval nabíječky od BaseUS z Číny, ty mám zakazovat třeba v oktávce, tohleto je z Lidlu, Silvercrest, stál 100 a opravdu se mi v tom regálu líbil. On v podstatě má jeden port Quick Charge 3, který umožňuje až 12 V 1,5 A nebo 9 V 2 A, to máte 18 W, což je krásný. A druhý port je DCP, který umí 2,4 A, což je taky paráda. Tahle ta nabíječka já jsem měl rozebranou a opravdu uvnitř, no, dal bych tam trošku větší kondenzátory, ale jinak je úplně v pohodě. Jo, dokonce má i pojistku. Takže tu nabíječku třeba z těch levných můžu doporučit, ale někomu nesedí v zásuvce. Co když ale chceme trošku bastlit? Co když potřebujeme si udělat nějaký vlastní rychlonabíjení? No, tady přichází na řadu tyhle ty moduly. Když si chcete postavit nějakou powerbanku, můžete koupit takovouhle krachli z Číny. Máte tam jednoduchý spíňák, má to i nabíjení, i vybíjení. Jo, jenomže tenhle ten modulek vám dá stěží 1 ampéru, bude se přehřívat a rozhodně od něj nečekejte, že vám ten mobil nabije nějak rychle, protože prostě dá jenom 5 V, 1 ampéru a končí. Zajímavý je například tenhle ten modulek. Jedná se o rychlonabíjecí modul, přímo de facto stačí pouze připojit baterku a máte z toho plnohodnotnou powerbanku. Tady máme dokonce teplotní senzor. Ověřoval jsem ho, reaguje a tenhle ten nabíjecí modulek přes USB-C se umí nabíjet a pokud připojíte sem nebo sem nějaký zařízení, tak mu dá až 12 V a 1,5 A. Takže z toho modulku si nabíjete telefon docela pohodovou rychlostí. Tak to je tenhle ten modulek z Číny, vyjde vás to asi na 80 Kč. Má vlastní ochranu proti podvybití, ochranu proti přebití, má teplotní senzor a jeho efektivita není kdo ví jak špatná. Další věc je tenhle ten modulek. Ten umí pouze snižovat napětí. Já například jsem si udělal tadyhle z Parkside adaptér na XT60 konektor. Potom ho tam můžu píchnout buď to přes ochranu proti podvybití, anebo přímo. A tenhle ten modulek
Kdybych mu dal o něco víc, tak mi dá 20 V a maximálně 2,5 A. Jinak takhle z té Parkside baterie mi dá nějakých 12 V, což dostačuje i mýmu tabletu. Takže vlastně sem vložím baterku z vrtačky, sem si připojím nabíjecí modulek za nějakých přibližně 100 korun a už můžu ládovat nějaký tablet velkýma wattama. Tohoto je modulek, který mám velice oblíbený. Dělá se ve dvoubarevných provedeních. Tohoto je jedno z nich. A řekl bych, že ani žádný závady nemá. Pokud potom chcete nějakou nabíječku přinutit, aby začala rychle nabíjet, tak k tomu jsou takovýhle diagnostické potvory. Tohleto je USB volt a ampermetr, ten tím například spočítáte, kolik watt hodin jste protlačili do svého telefonu a dá se tím odhadnout jeho kapacita baterie. Tohleto je taková odbočka, vy si vlastně připojíte nabíječku a zařízení a tady na tom USBčku můžu monitorovat, jaký si zrovna zvolil ten telefon napětí. Zároveň si můžu cvaknout klešťák a zjistit si proud, který odebírá. A je to neinvazivní metoda, když to tady ten měřák, ten nepřežije víc než 12 V a v proudové cestě má odpor a ten odpor hodně zařízením fakt dost vadí. Jo, takže tady ten měřáček bohužel nefunguje s některýma telefonama. Pokud chcete vyloženě takovouhle nabíječku vyzkoušet, jestli umí nějaký fast charge, tak není nic jednoduššího, než jí připojit takovejhle trigger. Je to, tohle je zrovna quick charge trigger a můžeme si vybrat mezi 2.0 a 3.0. Momentálně nám dává nějakých 7 V, my můžeme dát up a dá ještě i 12 V. Jo? Tady na výstupu je potom těch 12 V. Takže tohle to je trigger, takzvaný spouštěč pro quick charge protokoly. Pro power delivery potřebujeme USB-C a tohle to funguje právě pro to power delivery. Pokud chcete například takovýhle zařízení někam zabudovat, že si vyrobíte nějaký jednoučilový modulek, který prostě potřebuje třeba těch 12 V nebo 20 V, tak můžete koupit takovýhle trigger. A tenhle ten konkrétní zrovna si vyžádá 20 V z power delivery. Vyrábějí se různý napěťový verze. Tak, to by bylo k dnešnímu videu všechno. Vy jste se tedy dozvěděli, jak funguje rychle nabíjení, jaký jsou standardy a že tyhle ty modulky jsou docela dost zajímavý a můžete s tíma vyzkoušet i svoji koupenou nabíječku, můžete si sem připojit umělou zátěž a prostě tahat ty nabíječky, co dá, můžete si postavit vlastní nabíječku, můžete využívat baterku z flexy nebo z vrtačky k nabíjení nějakého žravýho telefonu nebo tabletu a tak dále a tak dále. Takže já se na vás těším u nějakého dalšího videa a zatím bastlení zdar.